Dobrý den, i dnes jsme mapovali dění na jihu Čech a připravili jsme pro vás následující reportáže. V Nové Bystřici zbourají bývalou budovu pohraničníků. Holešovice jsou 10 let světovým unikátem. Hluboká přivítala triatlonové hvězdy. Už několik let se Nová Bystřice snaží najít investora, který by vrátil život do bývalého pohraničního areálu. Novinkou je státní dotace. Město ji využije k demolici objektu. Areál pohraniční roty, výhra nebo přítěž. Při převodu na město před 4 lety byla účetní hodnota nemovitého majetku 32 milionů a plány radnice velké. Ten areál by měl sloužit spíše jako areál pro budoucí výstavbu ubytovacích stravovacích kapacit. Investoři zatím nepřišli, a tak město za 8 milionů od státu a svých 2,5 milionů jednu část zbourá. My jsme se vydali cestou pomoci těm investorům právě třeba demolicí a očekáváme od nich i mnohem vstřícnější jednání. Na lepší časy se blízká Šumavské Kvildě. Tamní 2 hektary po pohraničnicích získala správa Národního parku a obec nechce stát opodál. My jsme avizovali to, že souhlasíme s tímto převodem, aby se už začalo konečně kolem toho něco dít, ale samozřejmě se nevzdáváme dalším jednáním s tím budoucím majitelem. Podobných chátrajících objektů je v kraji ještě asi stovka. Jitka Bednářová, RTA Jižní Čechy. Holešovice na Českobudějovicku slaví letos 10. výročí zápisu obce na seznam UNESCO. Jako jedno z posledních míst v Česku si zachovali vzhled vesničky 19. století. Obec je českou raritou. Už 10 let je zapsána v UNESCO díky architektuře selského baroka, která tu přežila 2 století. Ročně ji přijede obdivovat přes 80 tisíc turistů z celého světa. Jsou města, městské části, zóny, ale jediná obec, která je pod vlajkou UNESCO, považuji to za chybu. Holešovice spadají se sousedním Jankovem pod jednu samosprávu, přesto jsou ale ve vzájemném souladu. 10. výročí oslavili obyvatelé zasazením pamětní lípy, křtem společné vlajky a znaku. Je to obrovský význam, protože získala navěhlase. Obec vlastní 4 z 23 budov, ostatní jsou soukromé. Musí být tedy v zájmu všech majitelů udržet si původní ráz a dobrý vzhled. Je těžký je motivovat nebo stimulovat k tomu, aby si opravili zrovna střechu, protože si myslíme, že je v havarijním stavu. Místní infocentrum dotuje kraj 300 000 korunami. Chybí ale turistická lákadla, která by do obce přinesla potřebné peníze. Jediným je zatím Koňské muzeum. Dana Soudková, RTA, Holešovice. Nový kruhový objezd v Plané nad Lužnicí je už od sobotního večera v provozu. Právě kvůli jeho výstavbě se od května na trase České Budějovice-Tábor tvořily dlouhé kolony. V Třeboni startuje rekonstrukce bývalých kasáren. Dnes došlo k předání staveniště. Opravený objekt bude sloužit pro potřeby úřadů. Hotovo by mělo být v září 2009. Jihočeši si rozdělí další evropské peníze. Ve druhé výzvě regionálního operačního programu uspělo 119 žadatelů. K nim z Bruselu doputují necelé 2 miliardy korun. Domácí špička, světové hvězdy, obhájci titulů z minulých let. Ti všichni včera startovali v závodě seriálu Světového poháru v terénním triatlonu. Už po 7. ho hostila Hluboká nad Vltavou. 33 kvalifikačních míst na světový šampionát na Havaji bylo motivací pro téměř 200 účastníků závodu. Hlubocká Xterra je výjimečná. Závodníci běhají kolem zámku, jedou do oborou, která není normálně přístupná, a plavou v řece, což taky nebývá tak častý. Vltavu zdolávali závodníci 550 metrů proti proudu a zpět. 35 kilometrů absolvovali náročnějším a místy rozbahněným terénem staré obory. Na 10-kilometrový okruh zámeckým parkem vybíhali z Hlubockého náměstí, kde byl zároveň cíl. Jako ho nakonec pokořil jeden z favoritů. Po 4. vítěz je Nikolas Legru na Hluboké. Nejtěžší byl dnes finish, protože i ostatní běželi velmi blízko a energie zbývalo málo, ale zvládl jsem to. Francouzský triumf dovršil druhý batelie. Pro bronz si doběhl loňský vítěz Karel Zadák. Plavání jsem se trápil a jak jsem sedl na kolo, už to bylo dobrý a pak jsem si to už jenom v úzovkách užíval. Závod žen ovládla Rakušanka Karina Vaslejová. Z našich byla nejlepší na třetí pozici Ivana Loubková. Jitka Bednářová, RTA Hluboká. Dnešní Minuty regionu končí, nezapomeňte na ty zítra opět v pravidelném čase. Na viděnou.